Guys, dejte si practice a tam si dejte ty nejrychlejší boty a to je strašně těžký, ty vole. To je náš problém, že nemáme delay. Jako check clouda, jako easy, ty vole, jako. Co tady řečíš prostě v tato moment, jako. Tak jdeme tady zničit, ty jo. Tak, už jsme rozlosovaný. Takže musíme najít. No brain. Hrajeme proti týmu beznadě Valorant, super. Všichni rady, jo? Já, ano. My Phoenixe a Cyphera budou mít jeden spawn celý pokrytý, budou mít buď to pokrytí Ačko, takže nebudem vybíhat z Ačka, anebo to bude C a budou rushovat B. Takže prosím vás, chlapi, fakt nevybíhejte, jo. Fakt nevybíhejte. A nebo jestli, tak to kolněte od na začátku. Jdem, good luck. Tady vpravo hned, tady vpravo. Oma hodně málo. Ten tam je, vpravo je. Mám ho. Kap, pod hem. Tohle a pod hem. Minus 47, minus 47. Mám ho. Já, už jsou na C. Jsou na C. Pěkně, pěkně. Pěkně. Long. Ale my si musíme očekovat, protože oni asi nebudou úplně špatný, jo, ty frajeři. To taktika? Nice, dobrá práce. Já budu 60, kolik to přežil? Ne. Už na longu, jo. To je čtaj long. Mami. Nice. Hezká práce. Mám hra. Nice. Jdeme, teď pro tebe právě jdu. Jdem doma. 10 seconds left. On ti taky nechápu, jako asi se hra bez zvuku. One enemy remaining. Já defuzuju, zabijte ho. Nechte mi ho. Jste čuráci. GG. Krásný. Má hovno. Okej.